srazí pouze. Slavíme již 20. výročí Mezinárodního roku rodiny, který v roce 1994 vyhlásila Organizace spojených národů. Katolická církev na celém světě považuje rodinu za základní a nenahraditelnou buňku lidstva. V prosbách, které nyní budou následovat a které budou doprovázeny obětním průvodem s přinášením symbolů a obětních darů, chceme vyjádřit důležitost rodiny pro společnost. Otevřeme nyní svá srdce a předejme Pánu své prosby. Hračky jsou symbolem pokoje, radosti a lásky. Děti, které si mají kde hrát a baví se, mají pocit bezpečí. A jak říká jedno přísloví, kdo si hraje, nezlobí. Prosíme tě, Bože, za děti v zemích postižených válkou a jinými katastrofami. Ať mohou zakoušet, tak jako ostatní děti ve světě, radost ze života v míru, bezpečí rodiny a lásku svých rodičů. Mobilní telefon a internet jsou v dnešní době symbolem vzájemné komunikace a náš život si už bez těchto prostředků snad neumíme ani představit. Prosíme tě, Bože, za našeho papeže Františka, našeho arcibiskupa Jana, všechny biskupy a za celou církev, kterou shromažďuješ v Duchu svatém. Ať v modlitbě a rozjímání stále nacházíme nejlepší způsob komunikace s tebou i mezi sebou navzájem. Bible je knihou Božího slova, inspirovaná Duchem svatým a skrze ní jsme vedeni k šťastnému a moudrému životu. Prosíme tě, Bože, za všechny, kteří mají zodpovědnost za naši společnost. Ať se nechají vést tvým slovem a inspirovat křesťanskou tradicí, aby nám byli vzorem poctivosti a životní moudrosti. Prosíme tě, Pane, Pane. Dítě je Boží dar, který nám Bůh dává prostřednictvím manželské lásky a vzájemného obdarovávání se. Skrze rodiče daroval Bůh život i tomuto dítěti. Prosíme tě, Bože, za všechny mladé rodiny. Dej jim odvahu přijmout a vychovávat děti, které jsou nejen požehnáním od Boha, ale budoucností a novou nadějí pro náš národ. Prosíme tě, Pane. Mísa s ovocem může být symbolem všech vzácných okamžiků, kdy se členové rodiny schází kolem jednoho stolu. Prosíme tě, Bože, za naše rodiny, aby nespoléhali jen na vlastní síly, ale byli si vědomi toho, že nejlepším pomocníkem a hostitelem jsi ty sám. Prosíme tě, Pane. Pozvoní, Bože.
stáří je poznamenáno úbytkem sil a nemocemi. Ubývá sil k práci, přibývá času k modlitbě. Růženec, který přinášíme, je symbolem modliteb za naše rodiny. Prosíme tě, Bože, ať jsou naše babičky a dědové těmi, skrze něž se do našich rodin vrací pokoj, porozumění a odpuštění. Prosíme tě, Pane. Kříž je symbolem Kristova utrpení a jeho oběti za naši spásu. Prosíme tě, Bože, za všechny, kteří prožívají bolesti, nemoci a zkoušky. Dej, ať zakusí tvou posilu a pomoc, aby své obtíže nesli s odevzdaností do tvé vůle a s nadějí, že jejich bolest proměníš v radost. Prosíme tě, Pane. Dary chleba a vína, které přinášíme, jsou působivým znamením jednoty a poutem lásky Kristových učedníků. Pane Ježíši, ty jsi sám sebe obětoval za naši spásu. Dej, ať s opravdovostí slavíme tuto eucharistickou oběť, aby se i na nás projevila moc a síla tvého vzkříšení. Prosíme tě, Pane.
Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Drazí přátelé, všem upřímně poděkoval za toto společenství při bohoslužbě, i těm, kteří jsou spolu s námi spojeni na dálku prostřednictvím sdělovacích prostředků, ale zvláště bych chtěl poděkovat všem těm, kteří pomohli zorganizovat, připravit, zajistit, kteří se podíleli jakýmkoliv způsobem na této pouti. A rád bych ještě oznámil jednu věc z rozhodnutí biskupské konference, se bude konat v naší zemi eucharistický kongres národní. Ten předchozí nikdo z nás už nepamatuje. A tento příští bude v říjnu příštího roku, bude se konat v Brně. Bližší věci se všichni dozvíme. Dnes jenom toto zásadní oznámení. Pán s vámi, ať jméno Páně velebeno, naše pomoc ve jménu Páně, požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.
Každým rokem o Velehradské pouti uděluje Česká biskupská konference ocenění několika tvůrčím osobnostem z oblasti kultury a umění. Z pověření biskupa Josefa Hrdličky, který bohužel nemůže být dnes tady s námi, si dovoluji oznámit, že děkovné uznání České biskupské konference za tvůrčí výtvarný přínos oblasti utváření liturgických prostorů u nás i v zahraničí obdržel pan Jan Jemelka. Díky uznání se vztahuje i na generační umělecký odkaz rodiny Jemelkovi. Děkovné uznání České biskupské konference obdrželi také pan básník Alois Volkman a umělecký řezbář pan Pavel Hladký za pozoruhodné dílo Křížové cesty v zahradě svatého Karla Boromejského v Praze Řepích. Děkovné uznání České biskupské konference za duchovní přínos oblasti hudební kompoziční tvorby a za svědectví křesťanské věrnosti v tvorbě i v životě obdržel pan Václav Hálek. Ocenění převezme jeho dcera paní Vendulka Bervicová. Česká biskupská konference také každoročně uděluje pamětní medaile jako poděkování za pastorační službu, kterou jednotliví lidé prokázali celé naší společnosti. Pamětní medaile České biskupské konference za dlouholetou aktivní činnost pro papežská misijní díla a misijní činnost církve obdržel páter inženýr Jiří Šlégr, dosavadní ředitel papežských misijních děl v České republice. Pamětní medaili České biskupské konference obdržel také pan inženýr Cyril Martínek za dlouholetou aktivní odbornou činnost v oblasti sociální nauky církve. Pamětní medaili České biskupské konference za dlouholetou aktivní a prospěšnou činnost v organizaci likvidace lepry, již je zakladatelem, obdržel pan akademický malíř Jiří Holý.
pamětní medaili České biskupské konference za dlouholetou aktivní odbornou činnost v oblasti bioetiky a úcty k životu od jeho počátku obdržel pan profesor doktor licenciát teologie Květoslav Šipr, kandidát věd. Pamětní medaili České biskupské konference za dlouholetou a obětavou péči o české krajiny v Rumunsku v Banátu obdržel páter Václav Mašek, duchovní správce českých krajanů v rumunském Banátu. Myslím, že také jménem vás všech mohu vyznamenaným pogratulovat a popřát hojnost Božího požehnání. A v této chvíli bych poprosil pana Jindřicha Forejta, který nás pozdraví jménem prezidenta republiky ze své pozice ředitele protokolu kanceláře prezidenta republiky. Pan prezident republiky Miloš Zeman posílá následující pozdravení. Vážený pane arcibiskupe Graubnere, vaše eminence páni kardinálové, biskupové Čech, Moravy, Slezska, představitelé veřejného života, milí poutníci. Posílám pozdravy vám všem. Je mi líto, že nemohu být dnes s vámi a děkuji za milé pozvání, kterého se mi dostalo. Vzpomínky na velehradské poutě, kterých jsem se v uplynulých letech účastnil, mám stále v dobré paměti a rád se k ním vracím. Velehrad je výjimečným místem, do jehož historie se promítaly dějiny celého našeho národa. Již samotné jméno vybízí k zamyšlení a svědčí o veliké úctě našich předků, kterou zde, při této poutní slavnosti, obnovujeme a prokazujeme i dnes. Oslavou svatých Cyrila a Metoděje si připomínáme kolébku křesťanského života, vlastní počátek naší kultury. Na tom bychom měli být hrdi a přispět k jejímu dalšímu zachování. Připomínat si historii neznamená nehledět do budoucna, spíše naopak. Uvědoměním si našeho původu, našich kořenů, můžeme intenzivně prožít přítomnost a připravit se lépe na budoucnost. Zapomenutím, opomíjením či přepisováním historických faktů zasahujeme citelně do samotné podstaty identity jak každého z nás, tak i národa jako celku. Proto je důležité připomínat si příklady osobností, které dokáží napříč staletími oslovit svou odvahou, houževnatostí, pokorou a obětavostí. Takoví byli i svatý Cyril a svatý Metoděj. Na Velehrad přijíždí každoročně tisíce poutníků, často celé rodiny. To je velmi důležité. Předávání dobrých myšlenek z generace na generaci je zárukou silné budoucnosti pro celý náš národ. Síla rodiny je v tomto ohledu podstatná a nezastupitelná. Vždyť i svatý Cyril a Metoděj byli bratry a rodinné pouto pro ně jistě mnohé znamenalo. Bez podpory, pochopení a pomoci těch nejbližších se těžko žilo tehdy, stejně jako dnes. Velehrad je otevřený všem a jsem rád, že je tu početně zastoupena i ta nejmladší generace, která bude moci toto dědictví předat jednoho dne dál. Velehrad je místem živým, symbolickým a inspirujícím. Jeho poselství je v lidských setkáních, příbězích a sdílené zkušenosti. Proto ho mají lidé, kteří jeho neopakovatelnou atmosféru zažili rádi a proto se sem vždy rádi vrací.
V rámci dnů dobré vůle, které oslavy na Velehradě doprovázejí, nezapomínejme na myšlenku lidské blízkosti, porozumění a snahy pomoci těm, kteří pomoc potřebují. Každý z nás, byť dnes plný síly a zdraví, se může nečekaně a ne vlastním zaviněním ocitnout v situaci, kdy mu podpora a nabízená pomocná ruka nabídnou řešení a úlevu. Projekty, které jsou na Velehradu představovány, jsou především výsledkem lidské práce a snahy konkrétních jednotlivců. Přispívají k tomu nejdůležitějšímu v životě mnohých, k radosti a zachování lidské důstojnosti. Přeji vám všem, abyste letošní svátek svatých Cyrila a Metoděje prožili pokojně a přenesli radost a inspiraci z Velehradu do svých domovů. Dáno na Pražském hradě v červnu roku 2014. Děkujeme panu řediteli Forejtovi a v této chvíli bych rád pozval, aby k nám promluvil předseda Ekumenické rady církví, bratr Daniel Pfeiffer, který společně s námi se účastnil této bohoslužby. Milí bratři v Kristu Ježíši, vážení ústavní činitelé, drazí poutníci, dovolte, abych vás pozdravil jménem 13 církví sdružených v Ekumenické radě, a to veršem z Nového zákona. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všecku přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Dnes si společně připomínáme ony zástupy svědků, mezi nimi solunské bratry. Zítra si připomeneme svědka Ježíše Krista Jana Husa. Po staletí nás inspirují, a jak ten verš naznačil, byli to poutníci životem, kteří se zapsali do dějin našich. I my máme splnit své poslání, asi dějiny neovlivníme, možná je mezi námi nikdo takový. Ale všichni jsme na cestě, jsme poutníci života. Známý český herec a scénárista.